Krásný den, vítejte zpátky u mého seriálu o zpívání hlase a souvislostech. A já jsem se dnešní téma rozhodla věnovat takzvané hlasové osobnostní analýze neboli čtení tvé zázračné podstaty. A toto téma je pro mě takové aktuální. Já mám štěstí, že se ve svém životě potkávám se samými krásnými hlasy. A proč říkám se samými krásnými hlasy? Protože hlas je pro mě něco velmi stěžejního. Je to pro mě vlastně obraz našich osobností a našich osobností, ale ten skutečný obraz neboli odraz. A poslouchat lidský hlas je to, jako kdybyste viděli skutečnou podstatu člověka a v jeho čisté pravdě a v jeho čisté existenci. Hlasová osobnostní analýza je takové moje miminko, je to taková metoda, kterou jsem si sestavila sama na základě zkušeností, kdy jsme třeba s mými klienty, a říkám klienty, protože to nebyly vždycky jen zpěváčci, s kterými jsme řešili nějaké bloky v našem hlasovém projevu nebo zvukovém projevu. A tak nějak se to samo vykrystalizovalo a vznikla z toho tato krásná analýza, která nám dokáže udělat nebo zkrátit cestu ke svému skutečnému já, k naší podstatě. My jsme hodně odpojení od nás samotných, od našich skutečných podstat a pravd našich osobností. A toto je taková krásná zkratka, protože hlas nám tady zevnitř, tady takhle před nás zvukově krásně naservíruje veškeré informace o nás samotných. A když říkám veškeré informace, tak opravdu veškeré, anebo aspoň ty, které my potřebujeme v tu danou chvíli znát a vědět. Hlas nás pouští na prohlídku našeho vlastního nitra. A můžeme se o sobě dozvědět charakter, jaké máme vlastně vlastnosti, dobré, špatné, které k nám samozřejmě patří, a jaké máme zkušenosti životní, jak se chováme v daných situacích, a co jsme prožili, jestli máme nějaké velké bloky, traumata za sebou, jestli a jaké máme dary, talenty, vlohy, jak můžeme být prospěšní, čím se máme zabývat, tak, aby jsme naplnili svůj potenciál, a tak dál, a tak dál, a tak dál. Veškeré věci, co vás napadnou kolem osobnosti člověka, tak lze vyčíst z lidského hlasu, což je úplně nádherné. A trochu si říct, že už jsem pár lidem takhle pomohla. A nejen vlastně ohledně toho, aby se dostali sami k sobě, ale aby také věděli, jak dál ubírat se jako svým životem, jakým směrem. To znamená, čím se více zabývat, čím méně, protože my jsme skutečně tak hodně odpojení od sami sebe, že sami nedokážeme najít to svoje s velkým T, a jako hodně se ztrácíme, že to bychom měli, to bychom neměli, ale vlastně si neuvědomujeme, nebo neumíme najít to, co je to naše, co je to, co nás dělá skutečně šťastnými a co nás přivádí do pocitu štěstí, nebo co nám dovoluje růst, jako aby jsme byli lepší a lepší osobnosti. A to je taky hodně důležitý, že jsou vlastně činnosti třeba, které my máme dělat a vlastně nevíme úplně přesně, proč nás lákají, ale ty činnosti nám pomáhají růst. Pomáhají nám sbírat zkušenosti. Hlasová osobnostní analýza přečte tvoji skutečnou podstatu a doplní, anebo vlastně nejenom doplní, ale vykreslí informace, které se týkají tvého já, tak, jak je, bez jakýchkoliv nějakých čovinek kolem, pardon. Je potřeba, abych trošku vysvětlila, jak já slyším vlastně lidské hlasy a jak si vlastně troufám analyzovat lidskou osobnost právě takovýmhle způsobem. Přemýšlela jsem nad tím,
co mě vlastně vede k tomu, že slyším lidský hlas pravděpodobně trošku jinak než všichni ostatní, protože já ho slyším v několika vrstvách, stopách. Jo, jako když si představíte, že přijde kámoška, pozdraví tě, ahoj, a ty slyšíš nějaký jeden zvuk, její zvuk, prostě když říká ahoj. A já v tom ahoj slyším několik vrstev. Slyším ahoj, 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 ahoj. Jo, takový jakože vlastně stopy, opravdu stopy, kde skutečně některé jsou hlubší, některé jsou vyšší. Jsou to takové takzvané alikvóty, když je třeba tón zvuk, tak taky obsahuje takových několik vrstviček alikvót, tak vlastně tímhle způsobem já slyším a vnímám lidský hlas. A každá ta stopa má vlastně svoji nějakou úlohu, nebo úlohu ne, ale zobrazuje nám, každá stopa nám zobrazuje nějakou část naší osobnosti, našeho nitra. Jo, takže třeba z té nejnižší stopy vyčtu, já nevím, dám příklad, podstatu toho, proč, co tady máme třeba za úkol na tom světě, třeba tady nic nemáme za úkol, třeba tady jsme jenom proto, aby jsme se radovali a těšili ze života, a nebo naopak, tady máme nějaký velký, jako velkou nějakou kampaň udělat, vizi, nebo pomoct někomu, nebo já nevím, být zdravotní sestřička, pomáhat nemocnici, co já vím, nevím. Jo, takže každá ta stopa prostě nese informace o nás samotných a nese i informace toho, čemu bychom se měli věnovat, co je pro nás zdroj vlastně našeho umu a zdroj naší radosti. A ty jednotlivé stopy já si vždycky tak jako nějak rozeberu a pak se v nich krásně šťourám a k tomu vlastně jsem si tak nějak... nebo přemýšlela jsem nad tím, co je to, proč to tak slyším, proč to tak mám, a uvědomila jsem si, že pravděpodobně mám zapnutou nějakou část svýho sluchového něčeho, kdy vlastně toto slyším takto v těch stopách, takový jako takový obsahu velkým, a myslím si, že to není úplně jako v souvislosti s nějakým třeba hudebním sluchem nebo absolutním sluchem nebo absolutním hudebním sluchem, že je to prostě jenom nějaká část vnímání, nějaká část mýho sluchového ústrojí, která, jo, která je nějak jako víc aktivní třeba, nebo prostě víc jako zvýrazněná, anebo prostě to je jenom to, že tak jako každý třeba vidíme nějak jinak náš svět, naše okolí, tak každý třeba slyšíme nějak jinak náš svět. A takže takhle to slyším a možná se budete ptát, nebo možná vás to třeba zaujme a budete si říkat, jak to udělat, aby jsme spolu třeba mohli tuto hlasovou analýzu udělat, protože cítíte, že už třeba nemáte ani jiný východisko, jak pracovat sám se sebou a jak si tu zkratku najít. A bylo by to pro vás třeba fajn se dozvědět něco víc o sobě, tak to funguje tak, že stačí nahrávka vašeho hlasu. Nemusíme sedět přímo proti sobě, ale stačí nahrávka, kdy vlastně 5 minut povídáte nám jakoby si se mnou, jako kdyby jsem seděla proti vám a vyprávěli jste, jaký jste měli den, jak se máte, co se dělo a tak. A druhá část, to je zhruba 5 minut, ta první, a druhá část taky zhruba 5 minut, kdy vlastně si vezmete nějakou knížku a čtete jakýkoliv text. Nejde tam vůbec o obsah toho textu, jde opravdu o ten zvukový výjev. Tak a toto mi pošlete a já vám udělám... potom do PDFka takzvanýho vám udělám vlastně detailní rozbor vašeho hlásku. Většinou tam dělám i, nebo většinou tam to doplňuji i o to, jak vlastně s danou informací pracovat, respektive třeba i jak pracovat s hlasem, aby se vám nějakým způsobem srovnaly nějaký ty stopy a tím pádem, abyste si srovnali nějakou věc ve vašem životě nebo nějakou, já nevím, emoci nebo problém, to je jedno. A takže dávám tam i nějaká cvičení třeba na to, kde vlastně zase skrz ten svůj hlas můžeme skorigovat obecně náš život. To je velmi jednoduché, hrozně přirozené. A tak, takže pokud chcete vědět ještě víc, tak mi napište na jana@janakusonova.cz. A tato souvislost mezi hlasem a životem
a naším žitím je velmi, velmi silná. Hlas nám zobrazuje naši skutečnou zázračnou podstatu. A je to nádherná, krásná jízda. Jsem vděčná za všechny nádherné hlasy, které ve svém životě potkávám a které ve svém životě mám, protože jsou neuvěřitelně úžasný a báječný. Takže se mějte zatím krásně, se budu těšit u dalšího videa v našem seriálu o zpívání hlasy a souvislostech a klidně pište, komentujte, oponujte a tak dále. Mějte se krásně. Pa, pa.